Hello children, good morning, hello everybody. Dnes se naučíme zase něco nového. Nejdřív si připomeneme zvířátka, protože si myslím, že ty už všechny umíte. A pak si řekneme něco nového tady o těch obrázcích nahoře. Pojďme začít zvířátky a nechte se překvapit, co to nové bude. What's this? Ha, odpovězte mi. What's this? Right, it's a tiger. What's this? It's a shark, right? What's this? A crocodile, right? What's this? It's a dog. What's this? A hodně nahlas, ať vás slyším až sem. Right, it's a mouse. And what's this? Right, it's a duck. Children, look. It's land. It's water. Pojďte říkat se mnou. Land. Water. Co by to tak mohlo znamenat? Tigers live on land and sharks live in water. Takže land znamená země. On land tygři žijí na zemi, na pevnině, na souši. Kdežto sharks live in water, ve vodě. Pamatujete si, kdo dával minule pozor, jak jsme trénovali ty dvě předložky, in a on, ta dvě slůvka. In bylo uvnitř. Pamatujete si, jak Otto byl in the cupboard a byl in the box? On byl v krabici. In the box, uvnitř. In the cupboard, uvnitř ve skřínce. No ale taky ležel na pejskovi. A to, že Otto leží na psovi, jsme řekli, že Otto is on the dog. Takže on land je na zemi, in water je ve vodě. Pojďte opakovat po mně. On land a in water. Jenže máme i zvířata, která žijou jak on land, tak i in water. I think it's crocodile. Já myslím, že třeba krokodýl. Když se vás zeptám, where do crocodiles live? To where do crocodiles live znamená, kde žijí krokodýly. Tak můžete říct in water, ale i on land. Oni občas vylezou, že jo? No, nechtěla bych ho potkat. Tak, a teď uslyšíte Rubyho a Spikea, jak se baví o zvířácích, kde žijí. Já budu takhle ukazovat, jestli on land nebo in water, ale až poté, co to Ruby se Spikem prozradí. A vy si můžete klidně ukazovat třeba na obrazovce počítače nebo mobilu na ten obrázek, jestli to stihnete ještě přede mnou. A můžete si u toho říkat in water, on land. Pojďme to zkusit. Class book. Listening 45. Listen and point. Takže jenom ukazujte. Look, Spike. A tiger. Where do tigers live? On land. Yes. Now, Spike. A shark. Where do sharks live? In water. Yes. Okay. A crocodile. Where do crocodiles live? On land and in water. Yes. Very good, Spike. And a dog. Where do dogs live? On land. Yes. Oh, look. A mouse. Where do mice live? On land, Ruby. Yes. That's right, Spike. And a duck. Where do ducks live? Aha! On land and
and in water. Yes, on land and in water. Very good. Tak, děti, pojďte po mně opakovat. On land, in water, on land and in water. Tak, a jestli to doteďka byla brnkačka, tak teď si Ruby bude povídat ne se Spikem, ale přímo s vámi. Bude vám dávat otázky, kde tady ta jednotlivá zvířátka žijí. A vy zkusíte vždy ukázat, ale hlavně nahlas říct. On land, in water, anebo on land and in water. Tak jsem zvědavá, jak vám to půjde. Já to vždycky trošičku špitnu. Kdo bude potřebovat víc času, tak si to třeba můžete stopovat. Tak, Ruby, můžeš se ptát. Class book. Listening 46. Now listen and answer. Look, a tiger. Where do tigers live? Co jí odpovíte? A nahlas? Right. On land. Skvělý. Jdeme dál. And a shark. Where do sharks live? Right. A nahlas? Right. In water. Let's continue. Pojďme pokračovat. A crocodile. Where do crocodiles live? Right. On land and in water. And a dog. Where do dogs live? Right. On land. Správně. A mouse. Where do mice live? Nahlas. Right. Mice live on land. And a duck. Where do ducks live? Where do ducks live? Správně. On land and in water. No, šlo vám to báječně? Pojďte úplně na závěr po mně zopakovat. On land, in water. On land and in water. Krásný. Well done. Pojďme si to ještě trošku procvičit v pracovním sešitě. Pusťte si další poslech. Budu se těšit. Goodbye.